Zdravím dámy a pánové a vítám vás všechny zpět na mém kanálu u dalšího dílu mého let's play kariéry za baníček ve Football Manageru 2021. Máme za sebou klíčové šílené utkání proti Spartě, které se nám podařilo venku na Letné vyhrát 2-0. Vele důležité 3 body a skvělý pocit k tomu navíc. No nekup to. Paráda. Paráda. Celkově ty ale výsledky v poslední době byly takové trošku smíšené. Máme za sebou prohru s Plzní, máme za sebou remízu s Libercem, no a výhru na Spartě. Uvidíme, co nás čeká a nemine v nejbližších následujících dnech. Mělo by to být pořádně nabité. A nejenom, že se za 6 dnů blíží přestupová uzávěrka, ale také nás čeká o pár dnů později, tuším, slezské derby s Opavou, takže po bitvě se Spartou tady máme další vele souboj, tak uvidíme, jak to dopadne. Čeká nás také vstup do poháru, do MOL Cupu, kde jsme si vylosovali Všechovice, proti kterým se střetneme. Tam bych chtěl dát šanci nějakým mladíkům, třeba nějakým hráčům z juniorky, tak doufejme, že budou všichni fit a připraveni, ať se na ně můžeme mrknout a snad to proti Všechovicím neskoní a nezvorají. Plus samozřejmě nějací hráči, kteří třeba nehrají tak pravidelně a mohli by se ukázat, také se vytáhnout, takže od všech budu chtít maximální nasazení. Samozřejmě vás tady ještě jednou vítám, moc vám děkuji za pozornost, za lajky, za komentáře, za tipy na hráče, díky moc, jsem rád, že vás série zatím baví. No a co se týče těch tipů na hráče a té přestupové uzávěrky, o které jsem hovořil, tak mrkněme se na nějaké hráče, kteří by mohli třeba přijít v úvahu ještě na nějaký případný přestup. Jedním z vašich tipů byl Jan Mader alias Magician, kterého někteří z vás budete znát nejenom z jeho působení v Hradci Králové, ale také z jeho YouTube kanálu. Psali jste mi, že je to slavný YouTuber, kromě toho, že je to dobrý fotbalista. A tady ho máme, pravý krajní obránce. 25 let, mohl bych o něm uvažovat. Do případné rotace s Echeverriou do budoucnosti. Já bych chtěl ještě nějak pořádněji otestovat Jurošku, protože ten má stále ještě 27, takže ten ještě není přezrálý a pokud by mě zaujal, mohl bych počítat s ním. Uvidíme. Vypadá to, že Magicianova cena není příliš vysoká, že bychom si ho mohli případně dovolit. Vypadá takhle na první pohled, ačkoliv není úplně oskautovan, pracuje se na tom, tak nevypadá špatně. Ty fyzické a psychické atributy vypadají dobře, ty technické tady o nich víme nejméně, ale zpracování, přihrávky, obranné zákroky vypadají na relativně rozumné úrovni, takže to je zajímavý borec a uvažuji o něm. Dále tady máme dva útočníky. Antonín Rusek je jeden z nich, 21 let, hraje za zbrojovku, má zatím na svém kontě 6 zápasů, 2 gól, 1 asistenci v této sezóně a předpovídá se mu zajímavá budoucnost, vypadá velice dobře, cena bude asi trošku krutá, tady vidíte odhadovanou cenu 12 až 41 milionů podle našich scoutů, takže tam bychom se museli pořádně plácnout přes kapsu, ale mohl by to být velice dobrý útočník na dlouhou dobu. Takže určitě zvažuji také případně, protože nám přece jenom nějaký vyloženě útočník zabiják, který by se fakt chytil a pravidelně skoroval, chybí zatím, takže uvidíme. A případně druhá možnost je potom David Střelec, o něm už jsme si jednou dříve říkali a ten má úplně naprosto luxusní dokonalé jméno pro útočníka. Slovenský 19-letý borec, momentálně působí ve Slovanu Bratislava, už dokonce si zahrál v Lize mistrů. Předpokládám, že to je předkolo zatím ještě a hraje tedy za Ačko v 19, vypadá slušně, mohl by mít potenciál pěkně růst, protože když se tady podíváte, vypadá to solidně. Cena 12 až 27 milionů, to je o trošičku lépe vypadající než u Ruska, takže těžko říct, vypadá také velice dobře. Také dost uvažuji o Markovi Havlíkovi. Marek Havlík, střední defenzivní záložník, Slovácko, tam by to také asi bylo finančně trošku náročnější, ale vypadá velice zajímavě a se mi párkrát stalo, že jsem měl trošku komplikace s rotací našich středních záložníků, zvlášť když třeba Pepe Mena třeba hraje v Bčku zrovna, tak už je potom průšvih, takže rýsuje se nám tam v juniorce Kuba Drost, ale myslím si, že zatím ještě není na to připravený, aby mohl nějak pravidelněji nastupovat.
a tohle by mohla být výrazná posila. Čili to je také jedna z možností, ale těch možností je hromada a děkuji vám za vaše tipy. A skautujeme všichni společně a doufejme, že ten tým poskládáme co nejlépe. Tady pro rekapitulaci pohled na tabulku Fortuna ligy po 7 zápasech. Držíme 3. místo, máme stejný počet bodů jako Sparta i jako Slavie. Plzeň obodík za námi a Sigma Olomouc potom už ztrácí body 3. Už jste si toho všimli i v komentářích, Daniel Tetour dostal automatický jednozápasový trest, protože nazbíral 4 žluté karty, takže nebude moci v dalším utkání hrát a dostal také pokutu, která se odsouhlasila na začátku kariéry. Myslím, že Laštůvka s tím přišel, takže Daniel Tetour dostává pokutu za toto a přijímají tady, jak vidíte, bez komentáře. Naznačil ochotu zlepšit svůj přístup. Kámo, nemusíš, ve tvé pozici ty žluté karty se očekávají, tam se s tím nedá nic dělat, někdy je to prostě potřeba zatáhnout za tu záchranou brzdu. Tak přípravě na ten zápas proti Všecholicím už jsem povolal do Ačka nějaké ty nadějné juniory, mezi nimi Václav Čermák, Sam Campbell, Kobadros, Lukas Gomez, Radek Rada, Jakub Tříska, Lukáš Lavatý, ti, kteří podávají solidní výkony a pěkně nám rostou v juniorce, tak uvidíme, co nám ukáží tady. Dostanou šanci Radek Rada, ten je zraněn. Ještě 4 dny do jeho návratu úplného, vymknutý kotník. No, uvidíme, jestli to stihne, protože ten zápas se blíží, to jsou 3 dny, to bude nějak na hraně a nechceme riskovat, že se mu to zhorší nebo vrátí, takže uvidíme. Tady je takový první pohled na našeho soupeře ze zprávy skauta, jejich silné stránky, týmová hra, je to stmelená skupina hráčů, která vykazuje vysokou úroveň týmové práce, takže jsou asi sehraní. Slabiny přihrávky a síla výkopu golmanů, ale to je taková docela vedlejší záležitost. Jak jsou na to momentálně 15 v divizi v Ečku na předposledním místě 4 prohry ze 4 zápasů, no tak možná je se budou chtít namotivovat v poháru a zapomenout na špatné výkony z ligy, tak uvidíme. Líšeň vede momentálně tedy v divizi E. Baník je jasným favoritem v MOL Cupu proti Čechovicím podle kurzu 1.10 na nás, takže naprosto jednoznačně jsme favorité, jak se dalo očekávat, ale poháry jsou poháry, to bývá ošemetné, nemůžeme to podcenit, nesmíme to podcenit. Tady přehled našich hráčů, kteří jsou různě na hostováních a jak se jim daří, nejlépe na tom v poslední době Robert Hrubý, který je v Jablonci, tady ho máme. Tak fajn, a nějací super střelci, pár gólů už tady našim hráčům padlo, Šašinka, Hikel, Hrubý se podíleli brankově na zápasech svých týmů. Kotal ze Sparty získává trofej pro manažera měsíce, zapomněl jsem opravit tu fotku, kterou tam má špatně. Já jsem na 2. místě, 3. Trpišovský ze Slavie, tak uvidíme, jestli se k té trofej jednou během sezóny aspoň dostanu. Manažer Všechovic tady novinářům sdělil, že Baník není nepřekonatelný a určitě jim to stížíme, no tak uvidíme. A už se nás na to v odpovědi samozřejmě dotazují novináři i mě. Kruta popřel, že by Baník a Všechovice od sebe byly nějak propastně vzdálené. Myslí si, že to bude vyrovnanější, než si někteří očekávají, než někteří myslí. V rámci tohoto zápasu už zazněla spousta rozčlených slov i emocí, jistě to bude obtížné utkání. My na ně však budeme dobře připraveni. Tonda Fantiš, bývalý hráč Baníku, momentálně působící ve Zlíně, dokončili jsme jeho skautování, 3 až 6 milionů. Ofenzivní hráč, který umí hrát vlevo, na středu i na pravé straně. Fyzicky to není s ním úplně nejlepší, ale nevypadá úplně nejhůř. Chtěl jsem si ho omrknout, kdyby náhodou. Do poháru vstoupilo i naše Bčko a vstoupilo do něj úspěšně, porazili Líšeň 2-0. Vypadalo to statisticky poměrně jednoznačně, o oba góly se postaral Macej, 83. až 87. minuta až v úplném závěru, takže bylo to vyrovnané. Do utkání vstoupil i třeba například mistr Mráček, jeden z členů kanálu a jedna z našich nových mladých posil, Winter na pravé straně, Fleischmann, který se tam rozehrává, není teďka úplně dobře připravený, takže dostane pár zápasů v Bčku, aby byl ready potom na Ačko. Tak dámy a pánové, před tím zápasem bohužel nějaké smutné zprávy. Jedna z nich je, že Kobadros se nepodívá do toho utkání, protože bohužel odcestoval reprezentovat Českou republiku v mládežnických
mládežnický výběr, takže momentálně není k dispozici a také se nám nestihl uzdravit. Radek Rada, máme tady doporučení fyzioterapeutů, že nedoporučují zápas, neuspokojivé výsledky té zdravotní prohlídky a nebudeme to riskovat. Doufejme, že přes Čechovice postoupíme a případně bude čas v budoucnosti opět otestovat. Pepa Knedla, který předvádí velice dobré výkony v naší juniorce, dostane tedy příležitost místo Drozda, který je tedy v reprezentaci, takže ochutná tedy Ačko. 3 góly, 2 asistence v 6 zápasech za juniorku z pozice středního záložníka, takže velice dobrý. Ještě jedna drobná poslední změna, Roman Mráček nastoupí místo Pepe Omeny, který bude tedy na střídačce připraven, takže tohle je finální sestava, která se vrhne na zápas s Čechovicemi. V Molkapu vás čeká opravdový outsider, neprobouzejí ve vás takováhle střetnutí nadšení a pocity z té nepředvídatelnosti. Ano, samozřejmě tyhle příležitosti činí fotbal fotbalem, ale my doufáme, že v Čechovice té příležitosti nevyužijí. Máte problémy s motivací týmu, když máte čelit někomu jako v Čechovice? Hráči si mohou myslet, že už to mají předem v kapse, nebo to vidíte jinak? Já si myslím, že netřeba o tom diskutovat, jsou to profesionálové, já věřím, že budou připravení, přichystání, už jsou oba celky nastoupeni na trávníku, je se na věc. Čechovice v bílé sadě dresu zahajují to utkání, my budeme chtít hnedka agresivně do toho vstoupit, střelit rychle úvodní branku, Gomez se tady dostává, dobrý zákrok hráče soupeře, vše to vyřešili. Tady ještě jednou tady naše sestava, Šašinka si připravuje míč, zajímavá standardní situace a napálil do hlavy soupeře. Odkop golmana skončil na hlavatém, Gomez se tady řídí kupředu a byl trošku zbrklý. Vystřel předčasně, myslím, že si to mohl ještě potáhnout nebo přihrát. Nevadí, 10 minut za námi, zatím tady 0-0. Soupeř se ale nedostal do ničeho vážného. Doufujeme, že ani nedostane. Tady Gomez trošku zaváhal, ale následně svou chybu napravil a dobře vybojoval. Pěkný míč na hlavatého! Tak to, co pěkný míč, to byl luxusní míč. Od koho? Kdo to byl? Šašinka to byl? Luxusní přihrávka, ale bohužel nepodařilo se zakončit. 3-0 na střeli, 15 minut za námi. Další míč do vápna. Gomez to stihl, ještě to tam posílá. Vrací se to zpět k němu. Další centr. Bloknutý míč Knedla, hlavatý teďka závar. V 16. soupeře. Tříská. Mráček. 5 tříská. Dobrá kombinace, zatím si s tím poradili. A co ta finální přihrávka? Odkutalo se to na aut. Zůstáváme u Víče, uvidíme, jestli ještě budeme pokračovat. Ne, tak to bylo vše z naší strany. Teď pozor, Lingbo na žluté kartě, Knedla pod tlakem, ale v pohodě to kluci zatím zvládli. Pozor, ale na to dobře, Šašinka pronikl mezi těmi hráči. Dostává se na křídlo. Stále Šašinka, centr na Gomeše, ten jenom tak dlouho do toho lehce. Zatím stále 0-0, soupeř odolává. Míč putuje do vzduchu, Lingbo se tam k tomu dostal, Gomez se dostal před toho obránce, obrovská příležitost a Lukas Gomez posílá Baník do vedení. Tak nám to konečně přišlo ve 21. minutě a to je Gomez už první seniorský gól. Střílel docela ostrými v juniorce a v Bčku, ale za Ačko je to jeho první trefa. Snad prošlo mezi nohy golmanovi soupeře. Tak paráda. To nás doufejme uklidní a teď už to bude dobrý. Lingbo musí dávat ale pozor na nějaké ostřejší zákroky. Out, Šašinka, Mráček. Zatím to drží, zkouší sám, pěkná střela. Mimochodem jste někdo z Čechovic? Nebo bydlíte někde poblíž? Míč přes celé hřiště tady to, doufejme, bez problémů pohlídá naše obrana a tohle je možná první a poslední dotyk Budinského s míčem v tomhle utkání. Ne, nechceme podceňovat soupeře, je to 1-0 a zdaleka není konec, uvidíme. Hlavatý proniká po křídle, přes přikryla neprošel, Juroška tam ale posílá míč a je uklizen do bezpečí, ale ne na dlouho. Tak to je ping-pong. Mráček v obklíčení hráčů poradil si s tím, dobrá kombinace našich hráčů a krásná střela Gomeše. Vybojoval na mrhový kop a golman soupeře se určitě nudit nebude a potvrdil to znovu. Volný míč na středu, Knedla ho sbírá, přenáší na Třísku, tady už jsme u Mráčka.
Pereira připraven, ten se moc dobře nedostal v tomhle utkání zatím, teď ale center pěkný na hlavatého a Čihák to zvládl. Já jsem trošku sklidnil to tempo, přece jenom tak nějak očekáváme, že bychom měli vyhrát a nechceme ty hráče úplně vydrtit a riskovat zranění, takže oproti nějakému vyloženě důležitějšímu mistráku to trošku sklidníme přece jenom a věřím, že i tak to zvládneme. Paciorek tady se Škodou pod tlakem presujeme a půjde to až na golmana. 30 minut za námi, zatím stále pouze 0-1. Tříská dobře vyhrál hlavičkovém souboji, Šašinka musí to poslat na Gomez, se zkouší pálit sám. Kluci, já vím, že hrajete proti v uvozovkách slabšímu soupeři a každý si chce dát góla, ale nepřeháněme to s tou střelbou. Pereira. Červená karta pro Pereiru? OK, wow, tak to nám mění rázem situaci, jak zajímavá komplikace. No, tak upřímně nevím, co se tam přesně stalo, tam nějaká strkánice a okamžitě šel náš hráč do šatny, takže musíme to promyslet. Uděláme to zatím jednoduše, jenom přesuneme Šašinku doleva, tam umí, řekněme, nastoupit. A potom o poločase bychom udělali možná nějaké větší změny, bude tam připravený Čermák, který určitě nastoupí do hry. Ale zatím to necháme ještě takto, ať se to dohraje. No ale oslabení, to bude zajímavé ještě. Juroška, míč do vápna, Šašinka zkouší přelstít Čeháka, bude z toho další rohový kop. Chlap je to uklidňující branku na 2-0, ať se nestrachujeme do 90. minuty. Pozor, ani z toho to nic nebude, tam musí Knedla upalovat, protože už tam byl hráč soupeře. Stále Knedla, ouu. Podívejte se, jak je to nahecovalo, samozřejmě cítí šanci. A pozor, teď by se mohli v drátku předu ve velkém počtu. Kuduzovič, Škoda. A Mráček, velice dobrá defenzivní práce, paráda. Skvěle Šašinka, ale přesto mají míč hráči soupeře. Paciorek, Campbell. To je velký mladík a těžká zkouška pro něj, ale zatím ji zvládá velice dobře. Tady tenhle, míč se štěstím dojde ke Gomešovi a ten musí proměnit a také nezaváhal. 2-0 jeho druhý gol v zápase, druhý gol v sezóně za Ačko. Tady je teďka trošku štěstíčka, ale to k tomu patří, tady to uvidíte ještě jednou. Tady ta přihrávka nebyla úplně ideální a tady se nedohodli stoupeři soupeře a využil toho Lišák Gomez. 2-0, yes. Šašinka může ohrozit bránu, další ze standardních situací. I tentokrát obrana Čechovic velice pozorná. Zatím nám tam moc toho nedopřáli po těch standardkách. Mráček drží míč, Tříská. Co kluci vymyslí? Knedla, spoluhráce hráčů z juniorky, Lingbo. Stále Lingbo proniká do 16 přes svého hráče a zkusil to z úhlu. Nečekaně, překvapivě, golman pozorný. Šašinka, dlouhý balon za obranu na Gomeše, ten by mohl zkompletovat svůj hat-trick a činí tak pořádnou bombou. 3-0, těsně před nastaveným časem prvního poločasu. Yes, tak tohle už by nás mohlo uklidnit, červená karta, nečervená karta, paní, podívejte se. Parádní přihrávka, moc dobře o Gomešovi věděl, poslal to tam a Čehák se natahovala. Dotkl se míče, ale vyrazilo se to tou prudkostí té střely pouze do brány. Je to tady konec poločasu, 3-0, 21 na střely, červená karta pro Pereiru v 32. minutě, ale zvládáme to dobře. Počkáme zatím ještě na nějaké změny, protože o poločasu v tomhle případě bych klidně střídal, ale nechci ty hráče naštvat, aby to nepochopili třeba špatně, že se mi třeba nelíbil jejich výkon, takže počkáme do nějaké 50. 55. minuty a pak provedeme nějaké to střídání. Uvidíme, co tady kluci vymyslí. Se Šašinka jeden z těch zkušenějších borců dneska na trávníku. Mráček nachází Gomeše a ten přidává čtvrtou branku, tak tohle je gala představení Lukase Gomeše. Jeho čtvrtý gol v tomhle utkání, o všechny se postaral on. No, parádní výkon od něj. Tady solíčko Mráčka, který tam viděl ten prostor a běžel ve správný moment. Přihrál nesobecky, parádní práce.
Tak máme tady tři střídání, Železník, Čermák a Mena nastoupí na trávník za tři naše unavené hráče, takže dolů šel Šašinka, Mráček a Hlavatý, kteří odvedli dobrou práci, potvrdíme změny. Právě čerstvý Železník u míče předává Knedlovi. Pěkná zpětná přihrávka, Železník trošičku na vteřinku zaváhal. Kdyby vystřelil rychleji, možná by to bylo nebezpečnější. Tady ale pozor, možná nebezpečí na druhé straně, přikryl, běží pro ten míč. Uvidíme, chtělo by to udržet čisté konto ideálně a tohle Budinského neohrozí. Tady poprvé u míče Čermák, Gomez asi v offsideu, bude pálit, je to gol. Praporek zůstává dole, tak to Gomez asi vystihl velice dobře. Wow, 5 gólů, tak to jsem nečekal. Tady to vidíme ještě jednou, ten odkop, já se chci podívat na ten offside. Tam byl zapomenutý nahoře přikryl, takže toho jsem si předtím nevšiml, takže offside to nebyl. Becker, škoda a Budinský si přece jenom musel sáhnout na míč. Mena, Paciorek, tady bude Knedla připravený opět sebrat ten ztracený míč. Skoro ruka, pozor, ale teď protiútok, teď tam moc hráčů nemáme. Čermák se vrací poctivě, míč do 16, kde vůbec nikdo nebyl, tak Budinský děkuje za přihrávku a zprasil to, vrátil jim to zpátky sportovně. pozor, Campbell si to pohlídal, Miller už tam upaloval. Knedlič, oblouček na Gomeše, ten je tváří v tvář Čihákovi a nezaváhal ani po 6. Tomu asi není co dodat, tak z toho se bude asi dlouho zpamatovávat. Z takovéhoto utkání, tady ještě jednou. Gomez utíká po křídle. Má tam někoho, nemá tam nikoho, Paciorek ho zkosil k zemi, ten už je na žluté kartě, tohle bude určitě druhá žlutá a bude vyrovnaný stav hráčů na hřišti, je to tady, rozhodčí už tasí červenou. Jakub Šimčák jde dolů, ne, Paciorek, oba dostali červenou, co to teď bylo, teď jsem si těch informací nepobral všechno. Gomez, lavička, 7. gól, 7-0, Baník vede. Bude to 10, nebo ne? Máme k tomu blízko a o všechny góly jsem postaral zatím Gomez. To je masakr. Wow, perfektně si naskočil. Pár hlavičkových soubojů prohrál v tomhle zápase, jak jsem si říkal, že to neuznaný gól? Tak toho jsem si nevšiml. Je to 7-0, zatracená práce, co to bylo teď? To je zvláštní, to musí být nějaká chyba grafiky, to nevím, co tam ukazovali s tím offsidem, protože jak vidíte, offside to v žádném případě není. A to ještě jsem to pauzl o trošičku později, už když ten míč je ve vzduchu. O chvilku dříve tam určitě ten hráč offsideu nebyl. A gol je normálně uznán, takže to spíš byla nějaká chyba grafiky televizní. Gol to normálně je a platí. Opět Gomez. Ten golman z něho bude mít už noční můry. Tentokrát to zvládl i s pomocí tyčky, jestli jsem viděl dobře. Ještě ale rohový kop pár minut před koncem. Mena to tam foukne. A půjde to do středu na Čermáka. Čermák vyráží vpřed. Dobrý zkus, ale přikryl se, nestihne zvednout a doběhnout ten míč. Tady, železníková bomba z voleje. A Čihák ji vyrazil na rohový kop, takže to byla krásná střela, pěkná volej. Mena a tam je pouze Matějka. Tady už máme úplný závěr utkání. 2 minutky se nastavovaly, ty už uprchly. A rozhodčí to každou chvíli ukončí. Je to tady finální hvězd 7-0, tak nakonec jsme potvrdili roli favorita naprosto jednoznačně. 7 gólů, všechny se postaral mladý Lukas Gomez, tak ten měl opravdu den, na který jen tak nezapomene. To se vidí málo kdy. Gratulace, celkově ale dobrý výkon, vzadu spolehlivé, i naši mladíci, ať už to byl Hlavatý, Campbell, Tříska, Knedla, Čermák, dobrá práce také, spolehlivé, všichni spolehlivé, dobrá práce. A zdá se, že Martin Kruta neumí prohrávat. Novinářům řekl, nemyslím si, že Baník Ostrava je opravdu tak dobrý, za jakého je považován. Tenhle zápas jsme mu sice věnovali, ale kdybychom dostali další příležitost, už bychom je porazili.
Tady se nám ještě řeší ten ostrý zákeřný faul Pereiry, po kterém byl vyroučen. Máme tady několik možností. Podle našeho asistenta, který to viděl, tak si myslí, že to rozhodnutí sudího bylo správné, že to nemá smysl se nějak řešit. Můžeme se tady odvolat proti tomu trestu, ale pokud víme tedy, že to skutečně bylo oprávněné, tak to asi nemá smysl. Můžeme taky pokutovat toho hráče, ale já si myslím, že to necháme takhle. Necháme to bez trestu a odvolávat se nebudeme. Dámy a pánové, máme tady rekord. Gomez zlomil 7 góly rekord. Držitelem předchozího rekordu Baníku je David Střihavka. 4 góly proti Kladnu. A v MOL Cupu Tomáš Chorý, který se trefil 4x do branky Viktorie Plzeň v roce 2018, takže překonal rekord náš i MOL Cupu, zdá se. Pojďme se tady podívat, co tady máme. To je paráda, prostě kolik je tady statistika různých rekordů, prostě to je oproti FIFA prostě neskutečný rozdíl. Nejvíce ligových branek Milan Baroš 45, nejvíce ligových startů Martin Lukáš 316. Sviarkoš, nejvíce ligových gólů v sezóně 2007-2008. Nejmladší hráč Václav Čermák proti Všechovicím, také nový rekord, čerstvý 16 let, 101 dnů. Tenhle mladíček, který nastoupil, nejstarší hráč Baranek 42 let 2012 proti Liberci. Nejrychlejší gól, to je také náš, myslím, Tetor 32 sekunda proti Teplicím v této sezóně. Tady je už ten Lukas Gomeš. Nejvíce čistých kont, 18 Vašek. A nejmladší střelec gólu Lukáš Gomeš, nejstarší střelec gólu Paroš, 37 let, 157 dnů, také v MOL Cupu proti Zlínu. Milan Lalkovič nám podepsal nový kontrakt do června roku 2022, takže fajn. No a máme tady los třetího kola MOL Cupu, tak se na to pojďme podívat, jak to dopadne, dáme tam rovnou vylosovat všechno a budeme hrát. Bčko bude hrát proti Hlučínu a my budeme hrát proti Bčku Karviné. Tak to je zajímavé, tady vidíte los celkový, takže se to když tak můžete stopnout a podívat se na váš tým, případně kde, s kým, proti komu, kde hraje, takže tady to vidíme. Tři naši borci hráli za reprezentace, David Buchta, Jakub Drost a Denis Granečný, nejlépe se dařilo tedy Granečnému, který měl jednu asistenci a nejlepší hodnocení z našich třech hráčů, 21 a 20 proti Andoře a Švýcarsku, všechno výhry, takže fajn. Filip Kaloš nám podepsal nový 5letý kontrakt, velice důležité, takže skvělé prodloužení, super podpis, jsem rád. Další starty našich hráčů za reprezentace, opět naši mladíci, Guzík, Konečný a Pereira, kteří odehráli svá utkání a nevedlo se jim úplně špatně, akorát Dominik Konečný tedy asi zraněn, protože si vidím dobře střídal v první minutě. Nastoupil jako náhradník v 74. minutě a v 75. byl vystřídán. Tak to musí být přece nějaké zranění. A vypadá to, že ne. Tak to nevím, co se dělo v zápase Česko-Albánie do 19 let. A právě na Pereiru tady máme nabídku. Blansko má o něj zájem, chce ho dostat na hostování. A Blansko hraje, nepletuli se, v druhé lize. Ano, jsou momentálně devátí a byl by to pro ně pravidelný hráč základní sestavy, to by mohlo být pro něj užitečné, nicméně nevím, jestli se nám to úplně vyplatí. Tréninková zařízení a mládežnická zařízení mají podprůměrné v Blansku, čili ono to sice může znít pěkně, ale někdy se to hostování nemusí úplně vyplatit, pokud on bude u nás hrát za Bčko, které hraje sice na trošku nižší úrovni, ale zase tady trénuje, má tady lepší spoluhráče a lepší to tréninkové centrum a tak dále, čili a může dostávat šance i v Ačku, tak nevím, jestli to v tuhle chvíli by bylo úplně pro něj výhodné. Pereira bych chtěl ovšem na to hostování do Blanska. Tříměsíční hostování jenom, a tak to je září, no, do půlky sezóny, tak to nevadí, tak to bychom mohli, pokud tedy bude pravidelně nastupovat, budeme si to hlídat. Může hrát proti vlastnímu týmu, může být stažen z hostování, fajn. Takže kdybychom potřebovali, můžeme ho stáhnout, můžeme to tady přijmout. Můžeme to přijmout a uvidíme, zdali se dohodnou. A je to tady, Pereira odchází na hostování do Blanska, je tady přestupová uzávěrka, takže to vyjednávání teďka frčí celkem rychle, 13 hodin nám zbývá do konce přestupového okna, takže Henrik Pereira odchází a držme mu palce, ať se mu tam daří, my to ještě musíme ale přijmout nejprve, rozloučíme se s ním,
Chlape, hostování je skvělá příležitost, jak ukázat své schopnosti a zajistit si v budoucnosti lepší smlouvu. Rozhodl jsem se vás poslat na hostování, abyste se mohl rozvíjet. Podle toho budeme postupovat a rozhodneme se, jak budeš potom na tom, když se vrátíš. OK, řekněme toto, on je spokojený, domnívá se, že to jeho rozvoji pomůže, takže paráda. Já jsem mu to navíc i slíbil, když ke mně přestupoval, takže Pereira má radost, že jsem ten slib splnil, takže paráda. Ještě, že jsem to přijal. Už jsem na to zapomněl. Slovácko nám nabízí 2 miliony za Svozila, k toho ale si nemůžeme dovolit úplně prodat, protože stopery tam, těch tam máme tak akorát, a kdyby přišlo nějaké zranění, mohl by být průser, takže necháme to tak, odmítneme to, zatím zůstane u nás. Jenomže z toho nám pramení problémy, protože Svozil, tomu se to vůbec nelíbí. Laštůvka za mnou přišel tedy. Svozil je vlivný hráč v kádru, takže musím zvážit, jaký to bude mít dopad, když ho nedokážu uklidnit. Zkusíme nejprve požádat Laštůvku, ať to s ním vyřeší. A můžu vás požádat, abyste prohodil pár slov se Svozilem? Jasně, OK. A Laštůvka to nedokázal vyřešit. Bohužel, takže musíme to vyřešit přímo s ním. Pojďme to probrat se Svozilem. Zklamalo mě, že jste mi znemožnil přestup do Slovácka. Měl bych šanci stát se důležitým článkem mužstva, což by pomohlo mé kariéře vpřed. Jeho agent tady je na tom jednání. Je tady spousta možností. Přestup byl zablokován, protože vás v nejbližší budoucnosti budeme potřebovat, ale nechám vás odejít na konci sezóny, pokud si to stále budete přát. Rozhodl jsem se, že o tebe nechci přijít. Co by tě tady udrželo? A zkusíme takhle. Potřebuji, aby byl tým do určité míry postaven na mě, pokud mě ujistíte, že budu považován za hvězdu. Kámo, tak hvězdným hráčem asi nebudeš. To je špatné. To se nám vyvinulo úplně špatným způsobem. Vy nerozhodujete o tom, jaký jste pro tým důležitý, já však ano, musí být ještě něco, co vás to udrží, aniž byste kompromitoval mé manažerské rozhodnutí. Jsou na straně, už mě to nic neudrží, obávám se, že jsem se rozhodl a chci odejít, čím dříve, tím lépe. Chápu tvé důvody, pokud mi Slovácko nabídne rozumnou částku, jejich nabídka je ale aktuálně nedostačující. OK, to ho trošku uspokojilo. Co považujete ale za rozumnou nabídku? Nechci, aby to ztroskotalo. Do prdele, jsou chytří ti hráči. Za 4 mega považuji za rozumnou částku. To je příliš drahé, to nikdo nezaplatí. Pojďme se dohodnout na něčem rozumné. Ti do prd. 3,5. Ztracím trpělivost, tohle je stále vysoké. Tak to snad určuju já, ne? 3,25, OK. Padejte mi z kanceláře, už vás nechci v životě vidět. Zatracená práce, Teplice nám nabízí 3 miliony. Může to dokonce vyšplhat na 3 miliony 750 tisíc. Samozřejmě se Svozil má zájem jednat s Teplicema. Někdy se vyplatí stát si za svým a prostě nenechat toho hráče odejít, když ho nechcete nechat odejít. A on časem jako se sklidní a nebude naštvaný. Ale někdy to může způsobit problém, zvlášť když je vlivný hráč v kabině, jako Svozil. Takže my nemůžeme vyjednávat vůbec. Nemůžu tady změnit nic, prostě uzamkli to úplně. Bez vyjednávání, takže nashledanou. A doufám, že Svozil zase nepřijde mi klepat na kancel. Drobné zranění Daniela Holcera, stehní sval 1-3 dny, takže pohoda. Frýdek má zájem o Gomeše, kdo by neměl po tom, co viděli, co předvedl v poháru. Byl by pro ně taky pravidelný hráč základní sestavy také na 3 měsíce. To si myslím, že není problém, takže bychom mu to mohli učinit. Já jsem mu to také slíbil, že mu nějaké to hostování aspoň krátkodobé seženu. A tím, že je to krátkodobé, tak by mu to nemělo uškodit, spíše naopak pomoci. A brzy se vrátí zpět k nám. Já myslím, že to můžeme přijmout, finančně to vypadá v pohodě. Budou nám část toho platu jeho platit, takže určitě v pohodě. Můžeme to tedy přijmout. A uvidíme. Wow, naše juniorka hrála přátelák proti Mohelnici a rozstříleli je 13-0. Knedla 2 góly, Campbell nevřela, Tříska hlava, ty 2 góly Šmiga, 4 góly Gomeš, ještě než odejde, a Kubušek také 1 gól.
Byl to přátelák, který takže o nic extra nejde, ale přesto parádní vítězství. A velké vítězství i Baníku. A tohle už byla, ale myslím, to byl ligový zápas proti Dolnímu Benešovu. Svozil moc Mráček, Šašinka a Tyžány. Dva góly a dostáváme se na první místo, máme stejně bodu jako Sigma Bčko. Je to tady? Gomez s tím souhlasí, můžeme potvrdit, přijmout a i on odejde na hostování, rozloučíme se s tím. Je to pro tebe super příležitost, jak se rozvíjet, ukázat své schopnosti. Ano, souhlasí s tím, paráda, je spokojen. No a dámy a pánové, to tady přestupová uzávěrka ukončila, my jsme tady pouze posílali hráče pryč, než přijímali. Já myslím, že máme kádr hotov a uvidíme samozřejmě, jak se to bude vyvíjet. Máme potom případně lednové přestupové okno, kde můžeme vyřešit nějaké problémy. Já si myslím, že zatím to máme na všech postech pokryto solidně, takže prozatím tedy žádné další přestupy k nám směrem do klubu nebudou. Tady je souhrn přestupového okna. Hlavní přestupy Raul Alventosa do Plzně, Javi Espinosa, Sparta a další, do Sparty další borec Ailton za 6 mega. Tady tohle byli volní hráči. Nejvíce utrácel Liberec 14 milionů a nejaktivnější Frýdek 15 hráčů dokázali schrastit. Tak to je masakr. Tady tedy Ailton, krajní obránce. Javi Espinosa do Sparty, střední záložník 27 let a Raul Alventosa stoper 31 let. Kde hrával? CSKA Sofia, Deportivo La Coruña, derby, wow, tak to je cestovatel, ten hrál všude možně. Především tady Španělsko, ale v hodně klubu vystřídal. Ská republika vítězí v Lize národů 2-0 proti Skotsku. Ložek se vstoupil do historických tabulek, z jakého důvodu? Stal se nejmladším hráčem v historii Ligy národů, OK, fajn. A kdo tedy dával góly? Šik a Kadeřábek, paráda. Tady pohled na tabulku po dvou zápasech, jsme s 6 body na tom stejně jako Slovánci na druhém místě. Izrael bez bodu, Skotsko bez bodu. Máme tady další zranění, tentokrát jako Pokorný, stehní sval 2 až 4 týdny, necháme ho v péči fyzioterapeutů a snad bude rychle v pořádku. A Zavero nám začal naplno trénovat, takže po jedné špatné zprávě tady jedna dobrá zpráva, byl mimo kvůli nataženého břišního svalu. Nevím, jestli se stihne dát do pohody na zápas s Opavou, ale je dobře, že už je zpět. Bčko pokračuje ve skvělých výkonech, další utkání, tentokrát porazili Bčko z Línu 4-1 a vrátil se nám Radek Rada po dlouhodobém zranění. Nastoupil tentokrát za Bčko Mráček, Chvěja a dva góly Tyžány, 4 střelci a držíme první příčku. Sigma Olomouc ale bude ještě dohrávat, takže nás mohou dotáhnout. Jak se dalo očekávat, zápas proti Opavě bude nejspíše vyprodaný. Očekávaný prodej vstupenek je 14 340 kusů. V sobotu se bude hrát. A předseda Brabec dodal, že doufá ve velkolepou podívanou pro každého diváka, to samozřejmě také doufám. Průměrná návštěvnost v této sezóně je 10 744. Jsme třetí nejlepší v lize v tomto ohledu, takže paráda. I Opavu přicestuje podporovat spousta fanoušků. Očekává se účast 300 příznivců z celkové kapacity stadionu. No, slezské derby se blíží, dámy a pánové. A jsme také jasným favoritem. Opava je momentálně 17. Také se jí nedaří. Pavel Královec bude rozhodčím tohoto utkání. Forma Opavy. Máme tam nějaké prohry, nějaké ty remízy. Nic moc, pochopitelně. A co se týče zranění, nám bude chybět Pokorný a jim bude chybět Zavadil. Trápí ho kýla, OK. Takže kurzy v náš prospěch, hrajeme doma, musíme to zvládnout. Galásek je nadšený formou Baníku Ostrava, takže to rádi slyšíme, je optimisticky naladěný a doufá, že bude mít důvod k oslavám na konci úspěšné sezóny. Besta upozorňuje ale na nebezpečí, který může být Šafarčík. Tady ho máme, 32 let. Střední záložník, budeme si dávat na něj pozor, samozřejmě. No dámy a pánové, tady už se díváte na sestavu, která se vrhne na Opavu. Zajíc na hrotu, na křídlech uzdravený Azevedo, který dostal zelenou od fyzioterapeutů, takže může nastoupit. Kuzmanovič s Klimentem, Jánoš Tetour střed, Holzer, Azacký, Stronaty, Echteberry a naše obrana čtveřice v bráně, samozřejmě Laštůvka. Vypadá to v pohodě, tady naše také střídačka a jdeme na Opavu. Tak tady vidíte sestavy obou celků, můžete si prohlédnout sestavu našeho soupeře, my už pojďme do šatny.
Máte výbornou příležitost dokázat všem fanouškům, kteří si na vás sadili, že se ve vás nespletli, hrajeme doma. Ty řeči o fanoušcích se vyplatí především, když hrajete domácí utkání, teda aspoň v minulých dílech to tak většinou bylo, takže pojďme i rovnou trošku jako vášnivě to sdělit, namotivovalo to náš tým, paráda. Pojďme do tunelu, Marek Brozek má nějaký dotaz, jistě budete tento zápas chtít vyhrát, ne, chceme ho prohrát. A již od úvodního vězdu se budete snažit útočit, je to tak? Budete k tomuto utkání takto přistupovat? I kdybych měl nějaký plán, neřekl bych vám o něm. Preferuje útočnou hru v tomhle zápase, nehodlám na své taktice nic změnit? Těžko říct o taktice, jako mluvit s novináři, když to můžou slyšet soupeři, to není úplně nejlepší, ne? Takže, sorry, dnes se hraje derby. Jak se těšíte na zápas s místními rivaly? Osobně se na to vždycky těším, na tréninzích jsme nemluvili o ničem jiném a teď je na nás, abychom to dotáhli do konce. Je to tak, pojďme na to. Tribuny narvané k prasknutí, slezské derby, Baník versus Opava. Začínáme u míče, lije nám jako z konve, snad poprvé v sezóně. Jánoš, vyměňuje si míč s Azackým, tady už je Holzer. Tak snad v těchto náročných podmínkách uspějeme my. Holzer proniká, dostává se míč k Tourovi, ten pálí z dálky, taková první testovací střela na Friedricha. Je to dobrý. Tady pozor, nějaké peklo v 16, jsme u míče Azacky, vrací míč na Toura, ten rád střílí. Tentokrát se to nepokusil, já no, že to tady hodně zahuštěné. Přenesení hry na Klimenta, ten to stihne, posílá tam míč v takový přízemní a bude z toho rohový kop. Tohle budou nervy. Holzer na vzdálenější týči byl Azacký, ale obránce to zvládl. Tady Janoš musí dávat pozor zpět na Azackýho. A tenhle míč na opačnou stranu neuspěl. Nicméně, Ešteber tady může míč sebrat a můžeme se vrhnout znovu dopředu. Tetour tady má na středu hodně prostoru. Pěkný pokus, najít to tam středem na zajíce. Skvělý Tetour, zkus, paráda. Svůj trest už si odpikal v tom poháru, takže může nastoupit. Kuzmanovič, tam by měl být Holzer, posílá míč do 16, skvěle to tam vyboxoval, Friedrich střela z dálky, Tetour mohl dostat Baník do vedení, moc nechybělo, nestalo se, ale vstoupili jsme aktivně a dobře myslím do toho zápasu. Ečteberia je u míče na lajně, Kliment, odráží se to tam, Kuzmanovič po zemi, zajíce, obrana Opavy zatím dobře, můžeme pokračovat v tom za počatém tlaku, Tetour i Janoš. Yes! Tak teď nevím, jestli to byl úmysl nebo štěstí, ale byla tam teď zajíce po té střele z dálky a je to jeho pátý gol, který nás dostává v 7. minutě do vedení. To jsme potřebovali. Tady to uvidíme ještě jednou, se chci podívat pořádně, Tetour. Janoš a on vypálil. Ne, tak to nebyla žádná náhoda, zajíc si pěkně vyskočil na ten míč a úmyslně ho tečoval. Offside to nebyl. Viděl jsem dobře. S tím vyděsí tím zpětným, tou zpětnou kontrolou. Jestli bylo vše v pořádku nebo ne. A teď pozor. Opava může zahájit útok. Tetour posílá míč dopředu. Tam je zajíc. Je tam mnoho hráčů Opavy, ale přesto se dostal v zakončení, z úhlu mu to nevyšlo úplně, podle představ. Teď pozor na druhé straně. On jde k Tetour a Azacký to posílá dopředu. Tady opět připravený zajíc ty odkopnuté míče zpracovat. Přišel o něj, ale Kliment byl ve správný čas na správném místě a z toho to nic nebude. Pozor. Hlík. Byl tam úplně sám a tady se dostává Kliment k tomu míči, to vypadá velice nadějně, má tam zajíce, zkusí sám a pálí vedle. A ty střely z úhlu nám nejdou teda, musíme mířit trošku přesněji. Sigma vede nad Karvinou, Zahradníček, dal gol. Didiba nakrátko rozehrává, tady už je Holík, sklepává na Texla. Mondek tímto zvládá, má tam volného hráče, přesně tam na něj také půjde míč. Necentruje, posílá to po zemi. Texel, pěkná přihrávka, volně věď ve velké šanci, Laštůvka chytá, bude z toho rohový kop, tak Opava udeřila také. Teď ještě mohou udeřit z rohu, tam už nějaké pyro, paráda, na středu, obrovská šance. Ale je to odkop od brány Laštůvky. Teď ale pozor, hnedka akce na druhé straně, tak to je ofenzivní utkání.
Tetour. Samocen, pošli to tam na střed v klidu. Tetour to bere na sebe. To dělá rád. Kliment, Echeverry a... Pojď. Pozdě. Naběhnete mu tam někdo. Janoš pálí. Yes. První gol Janoše v sezóně, už ta první jeho střela byla docela brutální a kdo ví, jak by dopadla, kdyby neskončila na hlavě zajíce. Možná by také skončila brankou a podívejte se na tu lautku. Nepáral se s tím, vyslal to na branku a tohle je někdy nejlepší. Přihrávat stokrát tam a zpátky, plácnout do balonu někdy, ono si to sedne jednou za čas a skončí to krásnou brankou. Paráda, pozor. Kuzmanovič dostal ránu, naznačuje, že by chtěl střídat. Vypadá to, že má problém se stehním svalem. Tohle, dámy a pánové, nebudeme riskovat, takže Šašinka nahradil Kuzmanoviče. Se svalem by mohl být problém a problém by mohl mít také Opava. Ale přežili tuhle situaci. Budějovice vedou, Příbram vede nad Zlínem. A Opava. Volně Věčmondek. Holcer tady málem vybojoval míč, Janoš se k tomu přece jenom dostane, stronaty, žlutá karta. A Zacky, tohle by to nějaký bacha, měl tam za sebou hráče, možná o něm ani nevěděl. Posílal to Laštůvkovi zpět a prošlo to kolem toho hráče Opavy. A Zavedo, který vyráží ku předu, posílá tam míč na volného Klimenta, který upaluje do šestnáctky. Hoši, přihrajte si to občas. Trošku sobecké občas od našich borců. Na Zavedo, Tetour, ten je v dobré pozici. A Hraníček zblokoval tu střelu a Volněvič posílá míč do bezpečí. 14-3 na střely. Naše agresivní ofenzivní taktika zabírá především v těch domácích utkáních. Opava s námi má velké problémy, zahrozili také, ale myslím si, že jsme byli lepším týmem, po zásluze vedeme. Jdeme do šatny, pojďme kluky pochválit. Pojďme po nich hodit láhev s vodou, ne? Jsem zatím nadšený s vaším výkonem, držte to kluci. Ne, řekněme, že jsem velice spokojený, jen tak dál, nebudeme to přehánět úplně. Vypadá to, že je to namotivovalo, že jsou v pohodě. Takže jdeme na druhý poločas. Horík, zdá se, si převodil nějaké mírné zranění, zatím pokračuje s tím, uvidíme, jestli bude nucen střídat, nebo ne. A Zavedo je na tom trošku hůře fyzicky, samozřejmě vrací se po zranění, takže ještě nebude úplně na 100% fit, ale byl dostatečně fit na to, abych ho postavil do základní sestavy. Pozor, je to roh. Hlavně nedostat nějak v úvodu druhého poločasu gol, to by byl průser. Pozor, Mondek a Zacky, také žlutá karta, to je průser. Oba naši stopeři jsou na žluté kartě, to není dobré, když nám zbývá polovina zápasu. Stronaty, Echeverry, tady můžeme vyrazit do nějakého protiútoku, volný je Kliment na křídle, ale jde to na Janoše, jdeme středem. Tetour, co vymyslí, Azevedo, chtělo to přiťuknout, z první zkusil sám vystřelit. A nevyšlo mu to, Volněvič. Bude centrovat, posílá to za sebe Solda, tam posílá míč. Začíná to být nebezpečnější, tady pozor na ten protiútok, Kliment je rychlý a dokazuje to tímto průnikem. Skvělá střela Friedrichita. To je opravdu nahoru dolů utkání, šílené. Musíme omezit tu střelbu z dálky, zkusíme donutit takto, no to často ti hráči berou na sebe podle svých nějakých psychických vlastností prostě, ale i takticky tomu můžete pomoci. Omezíme tu střelbu z dálky zbytečně, myslím si, že to tolik nepotřebujeme, mírně snížíme to tempo, ale protože vysoké tempo může mít samozřejmě i negativní dopad, můžete mít nepřesné přihrávky, když se snažíte hrát příliš rychle, já myslím, že nám to bude stačit takto. Zatím ještě nestřídáme, Zlín srovnává s Příbrami 1-1. Jsem rád, že máme dvoukolový náskok, protože přece jenom, kdyby to bylo 1-0, tak i přes převahu to může být ošemetné. Takhle 2-0, dýchá se člověku trošku lépe. Tak pokračujme. Vidíte, vytažený ten pressing, zhoršujeme jim tu situaci, znepříjemňujeme jim život. Tady ale
křídelník Opavy Balaur. A nevyzrál na Ečteberiu, ten vybojoval míč, máme tady Šašinku, který vyráží kupředu. Má tam Zajíce, má tam Klimenta, tady ho máme. Je tam teďka hromadu prostoru. Stále pokračuje. Oh, tam je Vony Janoš! Oh, škoda. Nesedlo mu to na volej. A střílel potom už neúplně přesně, pozor na protiútok na druhé straně, 61. minuta. Pouze dva naši hráči na žluté kartě. Kliment. Stále Kliment, ten toho naběhal hodně už v tomhle zápase, stále Kliment, velice dobře proniká. Ještě to stihlo vrátit na Ečteberiu a tam bude Azevedo sice, ale už mimo šestnáctku zahnán. Zpětný míč do šestnáctky. A chyba gólmana Markel Ečteberia, jeho první gól za Baník. 3-0, důležitá trefa půl hodiny dokonce a tohle byla hlavička. A zaprvé takový nečekaný centr Azeveda. To jsem nečekal a tady si Ečteberia naběhl a wow, namířil to parádně do růžku. Golman proti tomu vyskočil, ale bylo to prudké dostatečně. Yes! No a budeme střídat, Tyžany se zaslouží šanci v Bčku, tam střílí velice, velice dobře a nahradí tedy Zajíce, Lalkovič nastoupí za unaveného Azeveda, který odmakal, co bylo od něj potřeba, pojďme potvrdit tyhle změny. Pojďme to dotáhnout do úspěšného konce, wow, Sigma už vede 5-1 nad Karvinou. Těmto tady střílí, Bohemka prohrává s Budějovicemi, 76. minuta, máme zápas zatím pod kontrolou, nesprasme to hlavně. Jánoš, Vony Ečteberia, sklepl to na Klimenta a bude z toho rohový kop, zkouzem to tam zblokoval jeden z hráčů Opavy. Lalkovič a Fendrich, já jsem mu říkal asi Friedrich 10krát, tak je to Fendrich, sorry. Pojďme už to dohrát opatrně, snížíme i trošku tempo, trošku budeme šetřit čas. Drobné taktické změny, nic extra šíleného, nepotřebujeme. Dámy a pánové, blíží se konec, 3 minutky nastaveného času. U míče Opava, ale nic moc v tomto utkání nepředvedli, pár šancí tam měli, ale zvládli jsme to a myslím si, že ať už se stane cokoliv, tohle už Opava nemůže stáhnout. Během 3 minut 3 gólový náskok, pozor ale, teď je Voler v 16 a paráda od Ečteberii, který skvělým zákrokem, čistým zákrokem nás osvobodil takhle, proč ne? Někdy se s tím člověk nesmí párat a raději to takto vykopnout. Nemáme teďka kam sehnat. Mondek tě bojují, Opavští a znovu aktivní Balaur a netrefil bránu. A Štufka nebude spěchat, poslední sekundy, dámy a pánové, pojďme si to užít. Slezské derby dopadne pro Baník skvěle. S největší pravděpodobností vítězstvím 3-0, čisté konto, důležité další 3 body. A je to tady, je to tady, je to naše. Měl jsem z toho obavy, ale kluci zahráli opravdu parádně. Škoda, škoda toho zaváhání s Libercem, s Plzní, těch bodů mohlo být více, ale vstup do sezóny je přesto parádní. Jánoš s Tetourem opět v záloze, skvělá práce. Holzer Ečteberia, super kraj obrany. Perfektní práce především od Ečteberii, který navíc si připsal i gol, což od něj opravdu nepotřebuju, ale děkujeme mu za něj. No a paráda, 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 co víc si přát, je to naše. Co šatně, tak samozřejmě, budeme spokojeni, budou myslím naprosto všichni. Samolíbí Jose Mena, Jan Juroška a Jaroslav Svozil. Tenhle výsledek staví Baník do čela ligy, i když Sparta má ještě, bude ještě dohrávat, musíte s tím být spokojeni. Těší mě to, ano, pro kluky je to skvělé, je to odměna za jejich tvrdou práci, teď jenom na nich, aby to udrželi. Tady máme pohled na tabulku, dámy a pánové, dostáváme se do čela, budou se ještě dohrávat zápasy 8. kola, takže Sparta Slavia nás největší pravděpodobností dotáhnou, ale budeme doufat, že ne. Ale je to nádherný pohled, tady vidíte zbývající výsledky demolice Karviné.
Sigma Olomouc si s nimi poradila, Karviná na 16. místě obodík před naším dnešním soupeřem Opavou, která je tedy 17. Boleslav zatím na tom nejhůře, Liberec se drží nad sestupovými vodami. No a dámy a pánové, to bude pomaličku polehoučku pro dnešek vše. Ještě než to úplně uzavřeme, tak se mrkneme na členy kanálu. Tímto bych jim chtěl všem strašně moc ještě jednou poděkovat a podíváme se, jak se jim daří, jak se zatím stojí, ať už členové kanálu, kteří jsou hráči u mě nebo někde v jiných týmech, takže mrkneme na to, já jim strašně moc děkuji za podporu a jdeme na to. Začínáme nejprve ve Slávii a pozor na to, tak Petr Lahváč byl povolán, zdá se, do Ačka z juniorky, protože byl v juniorce a už je v Ačku a hrál už v poháru. Dva zápasy, nedal gól, nedal asistenci, ale průměrné hodnocení je solidní. Tady ho vidíme, mám už ho oskautovaného, takže vidíme ho celkově. Tady pravý krajní hráč, 1,5 milionu jeho momentální hodnota. Tak uvidíme, co se týče zápasu v juniorce, tak 6 zápasů, 2 góly, 1 asistence. Takže tak nějak asi pendluje mezi Ačkem, Bčkem, juniorkou možná, kde se dá a zdá se, že má to rozjeto pěkně, tu kariéru. A tady už jsme v Budějovicích na návštěvě, hráč opět na pravou stranu, Petr Pletka, kterému také moc a moc děkuji za podporu. A ten se nám ještě skautuje, nemáme ho oskautovaného úplně, ale i on hraje, tedy pravidelně. Odehrál 5 utkání, má 2 asistence. Hrál i 2 zápasy v poháru, v Molkapu. Zdá se, že i v Bčku něco, jeden zápas, asi nastoupil, naskočil, ale daří se mu, průměrné hodnocení také poměrně vysoké, takže jo, tady to máme, ano, v divizi odehrál jeden zápas za Bčko, ale jinak především nastupuje za Ačko. Tady už jsme v Baníku, Roman Mráček, střední záložník, kterého jste mohli vidět buď v Bčku, nebo hrál i v poháru, kde jsme ho zkoušeli v poháru a daří se mu také dobře, stejně jako celému týmu, nastoupil už k mnoha utkáním, má na svém kontě 2 góly za Bčko, 1 asistenci, také nějaký ten přátelák odehrál, no a asistenci má i v tom zápase pohárovém proti Všechovicím, nepletuli se, tady ho vidíme, fajn, drobné zlepšení i přes jeho věk se tady zlepšil i v některých věcech pomaličku mírně, ale přesto zlepšil, takže daří se mu a to je skvělé vidět. Díky moc i jemu za podporu. Lukáš Hlavatý, ofenzivní krajní pravý hráč, který nám pěkně roste, ten je v juniorce, kde působí také, odehrál už zápas i v poháru za Ačko, ale především tedy krásně roste v juniorce, 8 zápasů, 8 gólů, 5 asistencí, juniorka jede jako dobře namazaný stroj, perfektní výkony od něj, jeden tedy z dvojice Hlavatých, kteří podporují mě a můj kanál už dlouhodobě, Michal Hlavatý a Lukáš Hlavatý alias Fousek Alois CZ. Tady tedy Lukáš, dobrá práce od něj a děkuji. No a tady jsme u Michala Hlavatého, který ale není v Baníku, ten je v Mladé Boleslavi jakožto trenér brankářů, kde i nadále pokračuje. Takže angažmá nijak nezměnil, takže vidíme a doufejme, že odvádí dobrou práci. Boleslavi se v této sezóně moc nedaří, ale věřím, že to společně s ním všichni zlomí nakonec, jsou momentálně 18, ale můžou už teď stoupat jedině vzhůru. No a tady je 17-letý Jakub Tříska, stoper, který umí nastoupit v případě potřeby jako defenzivní záložník a tady se mu to zelená docela pěkně roste. Zatím určitě tam je kde růst, jak v těch technických dovednostech, psychicky i fyzicky, ale základ velice dobrý na jeho věk a i on nastoupil v tom poháru, kde předvedl dobrý výkon. V juniorce 7 zápasů, 4 góly, 1 asistence z pozice stopera, což je krása a vysoké průměrné hodnocení, takže dobrá práce i od něj a moc děkuji jemu za podporu. No tady je Radek Rada, který momentálně už je tedy zpět po zranění dlouhodobém, takže toho příliš mnoho ještě neodehrál. Má za sebou úspěšný start v Bčku, vysoké průměrné hodnocení zápasu, odehrál 2 zápasy v juniorce, připsal si 1 gól, 7,75 z těch 2 zápasů, což je paráda a věřím, že teď už se mu zranění snad budou vyjímat a
dostane případně šanci i v poháru třeba za Ačko, tak jako někteří jeho kolegové, také on bude tak nějak cestovat mezi Bčkem, juniorkou a uvidíme třeba někdy možná časem se podívá i do Ačka. Zatím na to asi není ještě úplně připraven, ale stejně jako ostatní může postupně růst, takže uvidíme, jak mu to půjde. Díky moc. Tady Štěpán Kolínek, který je jedním z našich trenérů, kteří se starají o tréninky našeho mužstva, a i jemu moc děkuji za podporu a děkuji za práci v našem klubu. Luboš Poštělský, jeden z našich scoutů, který odvádí od začátku sezóny velice dobrou práci, už našel pár zajímavých hráčů a dělá co může i v dalších úkolech, které mu byly stanoveny. Takže díky Luboši, díky. No a šéf scoutu Pepa Holec, který to má vše na starosti, rozhazuje sítě, udílí pokyny s kolegům, scoutům a i od něj spousta dobré práce a doufejme i do budoucna. A moc mu děkuji za podporu, za členství dlouhodobé. Díky moc, Pepo, a díky i všem ostatním a ještě nám zbývají manažeři. Relativně čerstvý trenér Liberce Tomáš Bláha, který tedy se snaží zachránit Liberec po tom velice mizerném vstupu do sezóny. Vyměnili tedy trenéra a zdá se, že se jim to trošičku zlepšilo. Má už na svém kontě, myslím, jeden úlovek, kdy mi ukradli toho hráče, kterého jsem chtěl podepsat, koupit. Takže má vroubek. Dělám si srandu samozřejmě, držím palce, ať se daří. Díky moc. Jirka Solečka, manažer Olomouce, viděli jsme, jak se jeho tým poradil v posledním ligovém kole. Tuším, že s Karvinou, myslím, kterou rozstřelili, nebo s někým takovým hráli. A Sigma je na tom, jak konkrétně jsou čtvrtí, takže dobrá práce od Jirky a držím mu palce, ať se daří, kromě zápasu s námi samozřejmě, díky. No a v Pardubicích tomu šéfuje Honza Chládek, kterému také moc děkuji. A Pardubice jsou na tom, myslím, solidně. 11. místo, to je solidních 9 bodů ze 7 zápasů, ještě budou dohrávat, takže můžou poskočit do těch horních pater tabulky. Takže uvidíme, jak jim to půjde a moc děkuji Honzovi za podporu, díky všem. To byli tady všichni, možná jste si z předchozích dílů vzpomněli ještě na některé další, které jste tady dnes neviděli, ale pro zachování férovosti jsem se rozhodl, že prostě to bude platné pouze pro trvalé členy kanálu. A nebylo by to, myslím, fair právě vůči členům kanálu trvalým. Pokud bych tady hodil někoho, kdo si dá to členství, pak ho hnedka vypne a tím pádem myslím si, že by to nebylo úplně fair, takže trvalí členové kanálu tady zůstanou samozřejmě, budou pokračovat, ale v případě, že by to někdo jakoby dal jenom a potom hnedka vypnul, tak děkuji jim i za tu jakoby jednorázovou podporu. Ale nebylo by to úplně fair, takže takto i do budoucna tedy. Pro dnešek to tady bude vše, já vám děkuji mnohokrát za pozornost. Pokud se vám video líbilo, foukněte tam like, díky moc každému i za jakýkoliv komentář, radu, tipy na hráče či cokoliv jiného. Uvidíme se už brzy u dalšího dílu. Mějte se krásně, Baník pokračuje velice dobře a snad budeme i nadále. Na viděnou, naslyšenou.